Sčítání a odčítání po stovkách. Strana 7, cvičení 3 a vidím, že před třetím cvičením je žlutý rámeček, který mě připomíná, že tady se bude jednat o písemné sčítání. Pojďme se podívat na video, tam bude podrobnější postup. Tak, 200, 300, tak pozor. Jedná se o sčítání nebo o odčítání? Když tady není žádné znamenko, jedná se o sčítání. Když je napsán 200 plus 300, všimněte si, že jednotky, desítky i stovky jsou pěkně ve sloupečku pod sebou. Tak čím začneme? Sečteme jednotky. Čili začínáme odzadu a vždy ze spoda nahoru. 0 plus 0 rovná se 0, napíšeme nulu. Pokračujeme, sečteme desítky. 0 plus. 0 rovná se 0, napíšeme 0. No a dokončíme výpočet, sečteme stovky. 3 plus 2 ze spoda nahoru rovná se 5, napíšeme 5 a máme výsledek. Takže 200 plus 300 rovná se 500 počítali jsme od zadu do předu jednotky, potom desítky, stovky a vždy ze spoda nahoru tak myslím, že nyní je na řadě odčítání takže znova se podíváme na příklad je tady mínus čili to je rozlíšení že tady budeme odčítat když sčítáme, tak tam není nic opět jednotky, desítky a stovky pěkně ve sloupečku pod sebou Budeme odčítat jednotky, takže znova odzadu, ze spoda nahoru a odčítáme a říkáme nula a kolik je nula a nula. Napíšeme nula, nulu. Pokračujeme desítkami, nula a kolik je nula, nula a nula. Napíšeme nulu No a dokončíme výpočet odečtením stovek, ze spoda nahoru. 3 a kolik je pět a do je. Zapíšeme dvojku. Takže máme vypočtený i příklad na odčítání 500 minus 300 rovná se 200. Závěrečný přehled ještě. Tak vždycky počítáme ze spoda nahoru. I u sčítání, i u od, u odčítání. U sčítání říkáme plus, u odčítání a kolik je. Vždy jdeme odzadu dopředu, čili nejdříve jednotky, desítky, potom stovky. Sčítání zde není nic, u odčítání zde je mínus. Tak, a než se pustíme do třetího cvičení, tak si zkusíme něco na interaktivním cvičení. Tak, tady máme příklad. 500 plus 100, to vím z paměti, to je 6. Šest... Je? No, no to 600, šest... no jo. V hlavě to vím, že to je 600, ale když počítám písemně, písemným sčítáním, musím ze spoda nahoru a odzadu, takže 0 plus 0 rovná se 0, a už to je zelené. Mm -hmm. 0 plus 0 rovná se 0, 1 plus 5 rovná se 6. Takže na to si musím dát pozor. O to, jo, 500 plus 100 rovná se 600. Zapomněl bych říct výsledek. Další škeble. 800 minus 700. Tak už se poučím. Od spoda nahoru minus říkám, a kolik je. A od jednotek odzadu. 0 a kolik je 0? 0. 0 a kolik je 0? 0. 7 a kolik je 8? 1. 800 minus 700 rovná se 100. Tak, další škeblička. Jedná se o odčítání, musím si uvědomit, co budu říkat a kolik je. Ze spoda nahoru od jednotek dopředu 0 a kolik je 0, 0, 0 a kolik je 0, 0, 3 a kolik je 9, 6. Výborně, 900 minus 300 rovná se 600. Tak, poslední škebličku, kterou si vypočítáme, 200 plus 400. Vím, kolik to je, ale počítám písemně tak, že odzadu 0 plus 0 rovná se 0, 0 plus 0 rovná se 0, 4 plus 2 rovná se 6, 200 plus 400 rovná se 600. No a pustíme se do třetího cvičení. Tak, jeden příklad od sčítání, jeden příklad od očítání. Takže u Ačka ze spoda nahoru a odzadu dopředu. 0 plus 0 rovná se 0, 0 plus 0 rovná se 0, 2 plus 6 rovná se 8, 600 plus 200 rovná se 800. Ukázka sčítání, ukázka odčítání. Odčítání a kolik je? Odzadu, dopředu a ze spoda nahoru. 0 a kolik je 0, 0, 0 a kolik je 0, 0, 6 a kolik je 7, 1. 700 minus 600 rovná se 100. Já si myslím, vyřešíme, ano, máme to správně že to byla dostatečná ukázka písemného počítání po stovkách do tisíce.